Ahoj, já jsem Maty a naučím vás teďka 4. díl ze ságy Equilibrix, který se jmenuje Insect. Tak pojďme na to. Cílem hry je propojit ne 3, ale tentokrát 4 strany. Tady odsud se musíte dostat svýma kamenama sem a zároveň nahoru a zároveň doprava. Je tady vždycky k dispozici 5 takovýchhle velkých políček, teda koukám, že jsou 4. A stačí kterejkoliv z nich napojit. Jo? Takže jakoby ukázat špičkou na něj a tím pádem máte vyřešenou celou tu stranu a už se nemusíte dostat k těm dalším. Proto to tady je takhle proděrovaný. Je to podobný jako ve hře Connect. A rozdíl je hlavně ten, že máte oboustranný herní kameny. Za chvilku uvidíme úplně nový soubojový systém, jak si je můžete vlastně krást. Jo? Začneme prostě klasickým tahem, kdy místo 2 kostek v Connectu si já můžu vlastně koupit tady z toho trhu akcí nějaký kroky, které budu moct hrát na plánu. K dispozici mám vždycky 3 body. Je to, jako bych měl 3 zlaťáky a můžu si v nějakém krámě koupit úplně co chci a je jedno, jestli koupím něco za 3 a bude to jedna věc, nebo jestli koupím za 2 a za 1, a nebo jestli koupím všechny 3, které jsou levný. Klidně za začátku, ať to pojďně rozjedem, tak bych mohl ukázat vlastně, že koupím ty levný, přičemž začínající hráč, aby neměl výhodu, tak má do toho prvního tahu jenom 2 ty zlaťáky, jo? Takže třeba pomocí tady těch 2 karet bych mohl provést vlastně, když jsem zelený, tak si můžu dát 1 larvu, tak aby spolu s tou druhou larvou vytvořila takovouhle linku, takže jsem tu larvu přidal sem a stejně tak si můžu vlastně narodit novýho pavoučka, aby byl takhle vedle nějakého pavoučka, který už mám, takže to můžu udělat třeba takhle. No, pomocí každé karty dáte jenom 1 kostku na plán, myslím 1 kámen a v tom pořadí, v jakém jsem zahrál tyhle ty akce, tak je potom dám tady doprava a vlastně zcuknu tu nabídku tak, aby byla připravená pro tah dalšího hráče a zase to měl levný. Takže další hráč by si třeba, a můžeme si ukázat kombinaci za 1 a za 2, přičem začít klidně můžete tou dražší, takže kdyby chtěl, tak si vlastně ten hráč může třeba pokrýt v obraně tady tu situaci, když si myslí, že je to nebezpečný a umístit pavoučka vedle larvy, jo, takže můžeme dát sem a druhým tahem by zahrál něco za 1 bod, tak si třeba takhle nasadí pavoučka do diagonály, to je docela silná záležitost, tak můžeme zkusit třeba takhle. Jo. Zase zcukne nabídku pro dalšího hráče a takovým způsobem se hráči střídají na tahu se svýma 3 zlaťákama, dokud se nestane něco speciálního a to může vzniknout třeba vzájemným soubojem. Jak se můžete napadat? V podstatě jakákoliv nepřetržitá skupinka soupeřových kamenů, jakkoliv dlouhá, když tvoří linii, tak může být obklíčena tím, že se na konci té linie vlastně nacházíte svýma 2 kamenama. Takže třeba tady ty 2 černý kameny tvoří jako jakýsi zhluk, který z jedné strany má tady ten zelený kámen a proto, kdyby se zelenému vlastně podařilo dostat sem do té pozice, tak zamknul ty soupeřovy černý kameny a tím je může získat. Pokud se toto podaří, tak jsou 2 možnosti, co nastanou. Buď ty kameny otočí na svoji stranu a místo, aby je zlikvidoval, tak z nich udělá svoje vlastní kameny, prostě je přebarví. A nebo získá úplně nový tah a je znovu na tahu a má prostě k dispozici další 3 ty zlaťáky, jakou by se zrovna na tah dostal. Ovšem volbu nemá ten útočící hráč, který takovýmhle způsobem zamknul soupeřovu formaci, ale tu volbu má vždycky ten napadený hráč. Takže černý bude ten, který řekne, jestli ta pozice je pro něj důležitá a ty kameny opravdu potřebuje a tím pádem nechá toho hráče hrát znovu, a nebo jestli řekne, tak si to nech, já radši budu na řadě. A to je na tom právě to zajímavé, že vy, když zaútočíte, tak nevíte, jakou formu odměny za to dostanete. Pokud jsem zaútočil svým prvním tahem, tak je větší šance, že mě hráč nechá hrát znovu, protože tím vlastně vydělám jen ten jeden tah,
Když zaútočím v rámci těch třeba 3 akcí až tou 3. akcí, tak pokud by si chtěl ten hráč napadený nechat tu svoji formaci, tak já díky tomu můžu hrát vlastně znovu 3krát. Takže určitě záleží i na tom správném načasování toho vašeho útoku. A ještě se podíváme, jaký další směry jsou možný. Co se týče diagonál, tak vlastně na nich se nacházejí ty pavouci. A tyhle ty 2 černý pavouci zase můžou být napadený. Tohle je prostě legitimní útok, který dostane do ohrožení tyhle ty 2. A zase musel by si černý buď vybrat, jestli mi je dá, anebo jestli můžu hrát znovu. Stejně tak černý může napadnout tady toho pavoučka zelenýho tím, že ho dostane tady do těch kleští. Co se týče takovýchhle řádků, tak tady jsme si to vlastně už ukazovali. Může to být třeba jenom jeden kámen, to by vypadalo takhle, ten sežere tu larvičku, nebo larvička by mohla sežrat toho pavoučka, to je fuk. Ten řetězec může být jakkoliv dlouhý, takže i takhle to funguje, ale pozor, musí být bez mezery. Takže když by tady ta larva chyběla, tak vlastně tady ten zelený neprovádí plnohodnotný útok, protože to jako dejchá. Ta formace prostě ještě není úplná. Takže vy se můžete u těch dlouhých řetězců vlastně sami bránit tím, že tam vytvoříte ty kapsy. Je tady ještě poslední jeden směr, který jsme si neukázali, a to je vlastně linka tvořená jenom samýma larvama. Takže tady ty 2 zelené larvy můžu ukrást jako černý, když se dostanu tady na tu stranu a tady na tu stranu. Ta prostě probíhá čistě jenom v larvách a žádný pavoučky neobsazuje. Diagonála pavoučí zase neměla žádný larvy, zatímco pokud se bavíme o těch řádcích či sloupcích, tak tam vlastně je to složený vždycky z obou těch tvarů. Tak snad je tohleto jasný. A teďka se pojďme podívat na dosažení teda cíle, jenom abyste to viděli, pokud ještě nemáte tak nahraný třeba Connect, kde to je podobný, tak vy tu propojenost kamenů vždycky máte skrze tyhle ty cípy. Pokud ty 2 kameny ukazují svoji špičkou do středu, tady ty růžice, tak jsou vlastně spojený. Takže jestliže černý by chtěl vyhrát, tak opravdu musí dojít do všech 4 políček, což třeba takovýmhle způsobem má hotovo. Jo, dostal se všude, tada, okamžitě končí hra. To jsem jenom trošku teďka předběhnul. Ukážeme si novou úroveň hry, a to je vrstva motýlů. Ve hře jsou jenom 3 motýly a vy je můžete nasadit tím, že zahrajete tuhletu akci. Tato akce říká, umísti motýla tam, kde sám máš, nebo sama, 2 larvy. Takže černý hráč by mohl třeba říct, že tady na tu pozici těch 2 larev vlastně nasadí, tady, kde jsou vyřízlí ty 2 motýly, tak nasadí takhle přes to překryje pěkně. Kdyby hrál zelený, tak má 2 možnosti, kam to dát. Buď by to mohl dát sem, anebo by to mohl dát sem. Jinde nemá žádnou dvojici svých vlastních larev. Pozor, ten motýl, jakmile se dostane do hry, tak už patří obou hráčům, respektive nepatří nikomu. A co dělá je, že kryje a vlastně chrání prostor pod sebou. Není možný umísťovat na ty políčka, kam se skrz toho motýla nedostanete. A zároveň brání ty kameny, na kterých vlastně, nad kterýma letí. Takže teďka, kdyby zelený dal sem larvu, tak tento černý kámen nepřebarví a nezíská za to žádnej tah navíc. Jo, může se někdy stát, že by to bylo kombinovaný, že by to část toho řetězce napadlo a část ne. Tak ta nekrytá část může být získána, může být přebarvena, když to ta, která je pod motýlem, tak je chráněná. Nikoli teda celá formace, ale jenom část té formace. S motýlama jde pracovat. Pokud koupíte takovouhle akci, tak vy můžete přesunout vlastně o 1 pole diagonálně motýla tak, aby jeden jeho čtvereček vlastně byl překrytej jak ta nová pozice, tak ta stará. Takže tohle je stará a nová pozice, nebo tohle. Když si to ukážeme na plánu, tak já tímhle motýlem mám 4 možnosti kam hnout. On jakoby lítá takhle zběsilé nahoru dolů. Zkrátka neudělá přímo takovýhle tah do strany, ale může buď sem, to je první pozice, nebo jsem si mohl vybrat takovouhle pozici, případně takovou, nebo takovou. Tím vlastně měním ten zámek, měním tu lokaci, která je v tuto chvíli nepřístupná a zároveň chráněná. Můžu tím třeba odříznout soupeře, aby se nedostal k cíli, když mu tam dám motýla, bude to mít těžší to obejít. Jo, můžete s nima pracovat, nemusíte, je to naprosto volitelný, ale samozřejmě určitá výhoda z toho plyne. Takže
zkoušejte. A to je asi všechno. Snad jsem na nic nezapomněl, když tak se ptejte třeba do komentářů. Počítejte, že partie vám zabere zhruba 15-20 minut. Je to fakt celkem rychlý. Možná trošku složitější než Connect, ale oproti němu tam zase není vůbec žádná náhoda. Všechny informace máte prostě od začátku, takže je to poměrně seriózní titul a doufám, že se u něj budete bavit. Já z toho mám radost, tak jsem rád, že jsme si to mohli ukázat a mějte si pěkně. Ahoj.